Ahoj děti! Na straně nadepsané prázdný kruh pokračujeme třetím cvičením, kde si společně přečteme zadání. Jdeme na to. Říkej, přečti a napiš. Tak si společně vypracujeme ten první řádek. Řekněte mi, co je tady na obrázku? Ano, lupa. Nyní si přečteme nabídku slov. Čteme společně. Lu, -pu. pozor, žádná lupa. Lupu. pozorně čteme dál. Mí, su, Se podíváme tady. Máme tady nedokončenou větu. Jaký je začátek? Máme, cože to máme, lupu. Tak vyberte slovo lupu z nabídky. Ano, a napíšeme ho sem. Napište, doplňte první řádek a já si myslím, že jste to pochopili. Tak další dva řádky vypracujte samostatně. Přerušte video, kdyby to neúplně šlo, tak nebojte, řešení porovnáme. Dejte se do práce. Výborně, snažili jste se, tak ještě. Druhý a třetí řádek. Porovnáme řešení. Co je zde? Sele. Dobře, nabídka slov. Lamu, sele, pepu. Dověty jste doplnili. Máme sele. Třetí řádek na obrázku je pila nabídka slov. Maso, pilu, laso. Větu jste doplnili. Máme pilu. Tak, řešení. Přečteme si tři doplněné věty. Máme lupu na konci věty je tečka. Druhá. Máme sele. A třetí. Máme pilu. Tak, zkontrolováno, pokud tam je něco chybně, dejte to raději do závorky a napište vedle, než abyste to gumovali. Tak a třetí cvičení je také za náma.